sloupu veřejného osvětlení. Počasí. Teda musím uznat, že dneska je opravdu krásně a užívejte si toto počasí, protože právě teď máme slunečno 24 stupňů Celsia, tak to mi to hlásí z Uherského Hradiště a z Mutěnic. Blatnička hlásí 23 stupňů a Kněždub krásných 25 stupňů Celsia a mají tam slunečno. Již brzy se měníme na Datart a čistíme sklady. Využijte poslední příležitost a nakupte s extra slevami v Elektro Euronics Kyjov u Kauflandu. www.euronics.cz.